Vycházející církev má otevřené dveře. Vycházet ven k druhým a dosahovat lidských periferií neznamená běžet za světem bez hlavě a bez smyslu. Častokrát je lepší zpomalit krok, odložit úzkost před pohledem do očí a naslouchat. V horním rohu Hradčanského náměstí nad radnickými schody se nachází karmelitánský klášter. Po stovky let zde žili v uzavřené klauzuře bosé karmelitky, které se světem spojovala jen klášterní brána Fortna. Karmelitky se v březnu 2020 přestěhovaly do svého nového domova v Drastech u Prahy a na Hradčany přišli bosí karmelitáni. Pro komunitu si ponechají jen malou část kolem bývalé Fortny a celý klášter naopak otevírají veřejnosti. Fortna se stává klášterem a klášter Fortnou. Církev je povolána být vždycky otevřeným domem otcovým. Jedno z konkrétních znamení této otevřenosti je mít dveře kostelů opravdu otevřené, aby se někdo, kdo chce následovat hnutí ducha a přiblížit se Bohu, nesetkal s chladem zamčených dveří. My bychom vás rádi do těch otevřených dveří Fortny pozvali, ale je listopad 2020, máme karanténu a tak to není možný. Tak bychom vás chtěli nechat aspoň nahlédnout prostřednictvím tady toho videa, které vám posíláme. Některé ty prostory budou teď možná trochu prázdnější, než bychom rádi, aby v budoucnu byly, a tak doufáme, že někdy zaplníte s náma. Ale jsou další dveře, které také nemají být zavřeny. Všichni se mohou určitým způsobem účastnit církevního života. Všichni mohou být součástí společenství a ani dveře svátostí by neměly být zavírány z ledajakého důvodu. My běžně hovoříme o tom, když hovoříme o svátostech, tak říkáme, že svátosti jsou viditelná znamení neviditelné boží milosti nebo moci nebo boží přítomnosti. Takže máme na to nějakou formulku a máme taky přesně, jako víme, nebo máme za to, že kde Bůh jaksi působí ve svátostech a kde ne. A také víme, že jedna z těch velkých svátostí je vlastně svět a stvoření a tím pádem všech, každá místo na naší zemi. A my jsme se vlastně rozhodli nebo přemýšlíme o tom, aby tento dům byl otevřený, řekneme, otevřený pro přijetí svátostí, ale nemyslíme tím přípravu na svátosti nebo katecheze přijetí svátosti, ale spíš tu onu mystagogii, to znamená, jak zpřístupnit lidem vlastně svátost, tedy onu boží přítomnost, která vstupuje do jejich života. Otevření Fortny bylo naplánováno 24. března. O týden dříve ale přišel lockdown. Před mnoha lidmi se otevřela otázka, jak prožívat spiritualitu, když některé vyzkoušené a zaběhlé formy najednou nebyly dostupné. Mnoho lidí se zároveň ocitlo v situaci, která pro ně byla různým způsobem těžká a náročná. Místo skutečných dveří Fortny se tak otevřela příležitost zkusit jim mít nějak na blízku, nabídnout něco pro tuto dobu. Jsou před námi Velikonoce, budeme je slavit jedinečným a originálním způsobem. Nikdy v životě jsme je takhle nemohli slavit ani neslavili. A my vám chceme nabídnout v té pestrosti nabídek také Velikonoce tady a teď. To tady a teď neznamená, že to všechno bude tady, ale protože to tady je v každé rodině, v každém společenství nebo i když budete sami. I když to bylo neplánované, pomohl nám ten zvláštní začátek udělat jeden skutečný krok směrem, kterým jsme chtěli jít. Takže vlastně to otevření tohoto domu vlastně má sloužit k tomuto, jak zakusit různým způsobem to, čemu my řekneme křest, tak je nějaký počátek. Je to počátek nového dne, počátek nějaké etapy života, počátek vůbec toho, že jsem se narodil, nebo cokoliv, to všechno může být zdrojem vlastně oné svátosti, tedy onoho viditelného znamení boží milosti nebo božího požehnání, řekněme. Podobně jako když hovoříme o dospělosti, o běžmování, jak překračujeme ty prahy vlastně v životě. Manželství, to se týká vztahu a všech vztahů, nebo když budeme mluvit o umírání či smrti, nemoci, to přece není výsada jenom nějakých, řeknu, katolíků nebo křesťanů dokonce nebo někoho, ale vlastně všech, kteří
se najednou potýkají nebo dotýkají něčeho takového, co je konečnost, křehkost života. A tak my bychom vlastně rádi v tomto domě nabídli vlastně tato témata, nebo nabízíme tato témata, aby mohl člověk takzvaně zvenčí, tím nízkoprahovým přístupem, tedy ne, že musí být připraven do jak, ta jedna příprava je jenom to, že se s tím, co se jeho života dotýká, tak s tím se chce potkat. Chci s tím se seznámit, chci vlastně možná prožít či pochopit, co to vlastně pro něho ta etapa konkrétní nebo ta událost může znamenat. Tak to bychom rádi tady v tomto domě nabídli. Rádi bychom, aby člověk, který přijde na Fortnu, se tady mohl potkat s třema věcma. První je nějaký program. Vytváříme programy jak na víkendy nějaké další kurzy, nebo na všední dny večerní programy. K některým se teď můžete přidat i online. Aby Fortna nabídla prostor, kde bude moct člověk být sám sebou, kam bude moct jen tak přijít, na chvíli se tady zastavit, ať už na chvíli během pracovního dne, nebo třeba na pár dní, které chce strávit v tichu. A aby tady našel člověka, který mu bude na blízku. Ať už je to někdo, kdo mu tady u kávovaru udělá kafe a přivítá ho, když sem jen tak přijde. A nebo aby tu byl člověk, který bude na blízku v nějakých těžších chvílích. A proto jsou tady třeba i psychologové, se kterými spolupracujeme, nebo možnost nějakého duchovního doprovázení. Můžete přijít na přednášky nebo diskuzní večery. Můžete se zúčastnit pravidelných meditací nebo se přihlásit na nějaké delší duchovní cvičení a nebo na jiné kurzy, které se věnují různým tématům v našem životě. Pracují třeba s prožitkem, pracují s vnímáním různými smysly. A nebo můžete přijít jen tak. Pojďte s námi sdílet tento nádherný prostor. Prostor, který vznikal stovky let. Vznikal pod rukama 100 lidí, tisíců lidí možná, kteří sem chodili, přicházeli a sdíleli tady navzájem své životy, svoje trápení i svoje radosti. A je to vidět ve zdech tohoto kláštera, ve věcech, které tady jsou. Rádi bychom, aby vám to bylo dobře, abyste i vy mohli prostor spolu utvářet s námi. Přijďte se k nám třeba na chvíli posadit. Najít si místo, kde vám bude dobře. Můžete se projít po zahradě, můžete se podívat na Prahu. Můžete se jít podívat do ticha. Ticho je úplně v posledním patře, až na konci kláštera, kde je prostor jen tak se zastavit a chvíli zůstat. Milí lidi, dnešní noci se mě zdal sen a v tom snu jsem se ocitl zde v klášteře. Bylo tam toto schodiště, které bylo daleko větší, byl tam tento kávový bar, který byl daleko větší a bylo zde spoustu lidí. Byly tady písek, kamínky, lidi jsme si sebou povídali, někdo ležel, někdo seděl. Někdy dojdu do domácnosti nebo nějaké rodiny a cítím se tam příjemně, uvolněně. A že se tam odráží ta atmosféra těch lidí, které navštívím. A tak si povídám, že i my z týmu, co jsme zde na Fortně, jsme velice rozdílní. Samozřejmě každý svým způsobem originální. Jeden z nás je abnormálně dlouhej, jiný menší, jeden z nás má méně vlasů než ostatní a tak dále. Co ale pro mě důležité je to, a že si uvědomuji, že vlastně to, jak jsme my, lidé jako tým mezi sebou, že se patrně může projevovat i navenek k lidem, co přichází sem. A myslím si, že se to může projevovat v maličkosti, třeba jak ustelem postel, jak narovnáme hrníčky, jak vytvoříme video, co napíšeme, jaké texty napíšeme na web, co namalujeme, co nakreslíme a tak dále. Jeden můj kamarád povídal, že dobrý bar se pozná, a dobrý barman se pozná podle toho, že na baru je spoustu lidí. Mám takovou úchylku, že kolikrát zvu, někde sedím a zvu další a další lidi, aby tam přišli. A tak bych byl rád, nebo by to bylo takový pěkný, i kdyby sem
přicházeli lidi a cítili se tady dobře, aby jsme tak společně prožili a prožívali a žili to lidství, které odráží i atmosféru tohoto kláštera. Preferují církev havarovanou, raněnou a špinavou, protože vyšla do ulic spíše než církev, která ochořila uzavřeností a pohodlností a drží se vlastních jistot.